A zdravím vás diváci, jsem Dr. Sleep a vítám vás u mého prvního dílu, který se jmenuje Do třetice všeho dobrého z Mirror's Edge, z božské hry, která se jmenuje, znovu to řeknu, Mirror's Edge. A proč se tento díl jmenuje Do třetice všeho dobrého? No, protože tento díl natáčím po třetí už. Možná někteří vás už si všimli, že jsem vydal první díl, jak hraju, akorát tam byly špatné zvuky. Ano, nebojte, samozřejmě zkouším před videem, než začnu natáčet zvuky, jestli jsou dobré nebo ne. No, byly dobře nastavené, jen jsem si řekl, že trochu uberu té hlasitosti ve hře. No, tak jsem umbral, nevyzkoušel jsem to a tak to dopadlo. Takže doufám, že teď už to bude v pohodě. Takže jdeme na... Založíme si hru, dáme normální obtížnost, protože těžká tady není, takže vidíte snadná nebo normální, tak si zahráme na normální. OK. Jinak Mirror's Edge je to hra z roku 2009 a potom budu kecat po tomto videu, jo? The changes came slowly at first. Most didn't realize, or didn't care, and accepted them. They chose a comfortable life. Some didn't. And those who refused to conform were pushed to the sidelines. Criminalized. They became our clients. We call ourselves runners. We exist on the edge, between the gloss and the reality. We keep out of trouble, out of sight, and the cops don't bother us. Runners see the city in a different way. We see the flow. Rooftops become pathways and conduits, possibilities, and routes of escape. The flow is what keeps us running, keeps us alive. Krásné video, jak já tuhle hru miluju. Takže jak už můžete si přečíst nebo přečetli jste, jmenujeme se Fate a jsme běžec, který se vrátil zpátky, nevím odkud, to už si nepamatuju, nevím jestli bylo vůbec řečeno. Takže mezerníkem skáču, levý vši skrčím se, top, ukáže úkol, jo, zpět. Tak, dobrá práce, tak a už běžíme. Takže tato hra je z roku 2009 a jak můžete vidět, je naprosto luxusní po stránce graficky. Žádná hra snad v roce 2009 nemohla takhle vypadat. Prostě ne. A pokud jo, tak ne prostě. No a toto je naše kamarádka, která je fakt sexy, blondinka, něco pro mě. S pěkným pupíkem. A utíká nám. To ji nedaruju. Pojď sem, já tě chytím. Jinak, ti, kdo asi viděli ten první díl, tak možná se vám bude zdát, že se opakuju, ale... Nebojte, neopakuju se. Neopakují se. Fuck! Do prdele! Pardon. To nebylo v plánu. Takže jo, op. Krása. Ne, shift ne. A BOOM! Furt mi utíká dívčina. Ale jak viděli jste ten zadek, jak je skvěšila? Měli, vyrovnáváme, tak super. Nahoru, ne! Ergo. No. V tím prvním díle mi to šlo hodně líp. A dej to pěkně, že jo? Nemůžu si pomoct. A já jsem mnohem lepší. Já tě vidím. Já ji vidím. Ona mě taky vidí. Takže a jak je to krásně rozmazané. To je prostě luxus. No už to není rozmazané, ale bylo. No, toto já udělat ve skutečnosti, tak mi je ne v zádech.
Ale co už, proto mám tak rád ty počítačové hry. Ano, a tady vidíme krásné boty, které mají mezeru mezi prstama, mezi palcem a ostatními prstama u nohou. Fakt by mě zajímalo, jak se v tom utíká, jako. Třeba já jsem strašně lehtivý na nohy. Jako mezi prstama u nohou, takže nevím, no. Já bych to asi nemohl mít. Bože, slyšíte? Fate si usral. Měl asi mexický jíl. Ne, taky se teď neopakuju. V prvním díle jsem říkal to o té červenásce. Že si usrala, jak jela potom ani, protože to vydávalo takový zvuk. Jinak tuto hru asi jsem už dohrál třikrát, čtyřikrát, nějak tak to bude. Takže vím zhruba, kud mám jít, ale už jsem to tak rok a půl nehrál, takže jsem si řekl, že by to mohlo být dobré a navíc... No jasně, pokočkujem se. Ty děvko! Ano, pojď domů. Akorát mi nemá co teď kouřit. Nevádí, tak jebnem. Jump. Jo, jinak na tuto hru mi... Nebo tuto hru mi připomenul můj spolužák. Jak ji hrál v hodině, tak jsem si všiml, že ji hraje. Tak úplně... Ty vado, ty to je Mirror's Edge. Wow! Už vím, co budu natáčet. Jo, snad se jim to bude líbit. Co? Bože, nemůžu si ani zastřílet. No, vyhodíme ji pravým. Jinak určitě doporučuji. Jinak určitě doporučuji tuto hru pro ty, kteří ji neznají a nehrali. I pro ty, kteří ji znají a nehrali, tak si ji zahrajte. Nebo i pro ty, kteří ji hráli a... Znají a hráli, tak si taky zahrajte znovu. Je to fajnové. A jak ji krásně vyfackovala, co? Podívejte, jak ji bolí hlava. Ne, breč! Tak jo. Takže máme po tutoriálu a půjdeme hrát hru. Takže jdeme na první misi. A to teď úžasné. Toto video se mi tak přehraje dvakrát, no teď dokonce jednou. Ale třeba na mém starém počítači jsem musel čekat třeba 2 minuty, než se mi to nahraje, jo? Takže ukázky budu nechávat, protože je to nádhera. Ani nevím, na jakém engineu to jede. Sakra. Mirror's Edge, to bych mohl zjistit, no? Jestli Frostbite jednička? Nevím. Jestli v té době už byla, ale jo, asi jo, to bude Frostbite. Ale je to luxus. A navíc ještě řeší se nebo spekuluje se o Mirror's Edge 2, jestli se dělá nebo ne. Teorie jsou různé. A no, neznám všechny, ale znám jich, a znám jenom dvě. Buď dělají a nechcou to říct, nebo nedělají a neřeknou, že to nedělají. Laj. Prostě EA jsou parchanti. Ale dneska mi zrovna spolužák říkal, že někde četl. No jo, do No, spolužák mi říkal, že to, že pri EA řekla, že pro něj je lepší dělat Battlefield, další Battlefieldy, než udělat pokračování Mirror's Edge. Což mě celkem nasralo. Parchanti. EA Game, nemám vás rád. Je to smutné, ale jako doufám, že dělají na nový, na pokračování této hry. Jinak, jak jste si možná
možná ti, kteří to už hráli, tak vlastně normálně je, že třeba tady tato trubka by se vám zčervenala, abyste věděli, kud má běžíte, jo. Tomu se myslím říká, počkejte, podíváme se do nastavení. Nastavení hry, běžcová vize, jo, tak ji mám vypnuto, abych to měl ještě těžší. Jednotky metry, zaměřovač, jo, to necháme zaply, titulky máme zaply, úroveň obtížnosti, normální snadná, no. Takže máme furt normální, takže dáme uložit nastavení pro jistotu a pokračujeme. Takže vlastně to mám vypnuté, tu napovědu, kud mám běžet. Hele, televize. No nic, jdeme dál. Jo, a taky mám pack, který přidává tady toto. To, co vidíte. Já nevím, co to je prostě, ale to, co se tu houpe, ty plasty, nebo já, igelit, nebo já fakt nevím, ale připomíná to ti, kteří byli v termálních bazénech a jak je východ z zakrytého bazénu ven, do venkovního bazénu, tak to vždycky tam bývá takové ty folie, tak to mi připomíná, tak vlastně to sem přidává a různé plachty, takže je to fakt luxusní, hodně se mi to líbí a vlastně ještě berte to tak, že je to hra z roku 2009, takže jako fakt respekt. A ještě jsem chtěl říct, pokud potkat tyto značky, tak ty značky znamenají, že někde poblíž je kufřík a kufříky vlastně můžete sbírat, můžete, ale nemusíte sbírat v této hře. Je to jako třeba v Assassinovi pírka, jako kufřík by byl tady, ale já už tu hru mám do třetí mise, myslím, projetou. Takže už tam nejsou ty kufříky. Takže jo, už po mě stříli parkanti. Fuck. Nemůžu se vlízt ani do dveří. Fuck! Proč? Au. A to jsem chtěl udělat ještě 360. No, as. Blbci. Super. Teď myslím tu dva. Jinak tuto hru hrát bez toho, abych někoho zabil, hergo, zasekl jsem si tam. Au, hajzel. Jinak vidíte další značka tady? A ten kufřík by byl tady dole schovaný. Tady. Já si to trochu stlumím, protože mi to řve, mám to na plné. Doufám, že ten zvuk bude v pohodě teď. A pokud ne, tak to mi bude hodně mrzet. Hele, ona už mě vidí. A já ji ne. Já myslím, že je bude někde tam nahoře. Rozběhneme se pořádně. Běž, Foreste, běž! Skoč, Foreste, skoč! Chyť se. Vylez. Šikovný Forest. Takže ty nesmíme zmačknout. Jo, dobrý. Okay, they're playing rough cell. I'll be fine. Jo, cel se jmenuje, girl. Get out of here. Co? Oh fuck. Takže ta červená se jmenuje cel. Fuck. To by mě zajímalo, jak se to vyslovuje, jestli cel. Jo, i ty papíry ten peč přidává, jo, kdyby něco. A teď skočíme na vrtulník. Uf. Ty vole, já už si myslím, že tam zase nedoskočím. No, tady vidíte krásný záběr na Fate.
to je, představte si to udělat ve skutečnosti. To by byl adrenalin jak prase. Lůzry! Ha, běžte za matkou, vybrečet se. Tak jo. To je asi první mise, no? Tak se podíváme ještě na to a ukončíme to. Na toto video, přesně řečeno. Co v dalším díle bude? Merkurovo doupě. Doupě od slova dupání. Jo, Kate je její sestra, kdyby něco. Gracie. A že ten, že ty ukázky jsou úplně luxusní. Jinak řečeno, je to vektorová grafika pro ty, kteří by to nevěděli. Takže jo, to asi je pro dnešek všechno, takže já se s váma loučím, doufám, že už pro tentokrát to vyjde s tím zvukem. Moc prosím. A pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like, pokud ne, tak mi napište, co se vám nelíbilo, abych to mohl zlepšit. Moc prosím. A pokud nemáte odběr, dejte odběr, abyste mohli vidět spoustu našich dobrých videí. Ok, tak já se s váma loučím. Čau, čau.